o povodňových politických bodech Bajvidlák 16. září 2024. U nás na Znojemsku spadlo za pátek 100 mm vody a za sobotu mělo spadnout ještě víc, ale naštěstí se tato předpověď nenaplnila a spadlo jen 50 mm. Větší škody zde napáchal silný vítr, který na podmáčené půdě snadno vyvracel i vzrostlé a zdravé stromy. Já doma málem přišel o třešeň, kterou jsem musel velmi barbarsky zapřít. Musel jsem použít hřebíky, a ze které vítr orval téměř všechno listí. Dopadli jsme dobře. Vody nakonec spadlo o dost méně, než kolik slibovala čtvrteční předpověď. Znovu jsem se přesvědčil o umu stavitelů mého klenutého sklepa, který je odhadem 200 let starý. Ani kapka vody. Zvládli to bez fólií a asfaltových lepek. Netuším, jak to dělali. Ve Znojmě evakuují část Oblekovic, protože Vranovská přehrada upouští přes Míru. Musí. Vysočina i jižní Čechy dodají Dý a jejím přítokům ještě hodně vody. V neděli večer přestali zvládat přehrady na Bečvě, která je velmi zrádná a dokáže se rozvolnit velmi rychle. Troubky vyhlásily úplnou evakuaci. Morava už je také plná přes doraz. Špatně dopadl Jeseník, Opava, Krnov, Albrechtice, Frýdland a okolí. Schytává to i Ostrava. Tam se předpovědi bohužel nemýlily a voda tam spadla v plné palbě. Kromě velkých materiálních škod jsou tam i ztráty na životech. Tvrdě je zasaženo i Polsko, kam všechna ta voda stéká. V pátek napsal můj blogerský guru Vlk článek, ve kterém si zaspekuloval, že vládě prší štěstí, protože se ona i hejtmani budou moci ukázat v tom nejlepším světle. Vládní papaláši si včas udělali pochmurné tiskovky, popřáli lidem, ujistili je, že jim pomohou a až se budou odklizet následky, budou na obrazovkách prakticky furt, což je těsně před volbami prakticky k nezaplacení. Ano, vládní papaláštvo se skutečně od první minuty povodní chopilo před tímto způsobem. Minister životního prostředí Hladík, co se otepluje dvakrát rychleji než zbytek KDU ČSL, se pochlubil cizím peřím, že se mu podařilo propojit mapy na Seznamu s mapami České hydrometeorologického ústavu, což ajťáci na Seznamu, vedení Pavlem Zímou, velice nelibě nesli a hned to ministrovi dali patřičně sežrat. Je to podobné jako s tou muniční iniciativou. Tu spustil zbrojař Strna, protože na každém granátu se dá slušně vydělat, ale Fiala se tím okamžitě pochlubil, tímto vyzvonil Rusům, ti nabídli vyšší ceny, díky tomu cena munice rapidně stoupla a bylo jí mnohem méně. Místopředsedkyně ODS Eva Destroyx, ano, takhle jsem to chtěl napsat, se zase pochlubila rozesmátým selfiečkem u místního potoka, který nepřetekl a vysvětlila lidem, kterým ve stejnou dobu voda odnášela domy, že spolu to zvládneme. Když se to mezi lidi rozneslo, svůj příspěvek smazala a řekla, že za to může dezinfoscéna. Terezie Tománková na Primě zase poděkovala Petru Fialovi, že je v těchto těžkých chvílích s námi, ačkoliv premiér v této chvíli nemůže udělat vůbec nic. Může maximálně nepřekážet hasičům a spolu s ministrem Stanjurou hledat v rozpočtu rezervy, aby bylo možno co nejrychleji napravit škody. Ale hned od první minuty náš signalista vysílal, že s penězi to bude velmi špatné, protože priority vlády jsou úplně někde jinde. Jana Černochová řekla, že armáda posílá, co může, a zjistilo se, že může vyslat dva vrtulníky a pár vojáků, kteří otevřeli jakési operační středisko a naplnili pár pytlů s pískem, což halasně šířili na svém Facebooku. Pontony jsou na Ukrajině, že nyní vozidla jsou na Ukrajině, všechno je na Ukrajině. A tak tentokrát to bylo jen na hasičích a dobrovolnicích, protože není kde brát. Ministrině pak vzkázala těm, kterým se armádní pomoc dála jakási slabá, že jsou blbečci, co se nevyrovnali s českou pomocí Ukrajině a oznámili, že armáda má v záloze další 4 vrtulníky. Nebinární PHE poděkovalo vládě, jak všechno dělá dobře a oddychlo si, že u moci není Babiš, protože ten by to určitě řešil mnohem hůř, to je jasné. Přitom to bylo právě za Babiše, kdy meteorologové dostali lepší superpočítač, takže dokázali varovat před povodněmi s dost velkým předstihem a na přehradách včas upustili vodu. Samozřejmě, když vám spadne 500 mm, tak vám nepomůže vůbec nic. Ukrajinský velvyslanec vyzval Ukrajince, aby přispěli ve sbírce na povodně.
Prý to úplně nedopadlo, ani finančně, ani odezvou, a na ukrajinských fórech se vykulení čeští občané, především ti liberální, o sobě dozvěděli tak nepěkné věci, že ještě teď zírají na prázdnost do zdi a přemýšlejí, jestli celou dobu nebyli za Haley. Tomáš Zdechovský zase vzkázal, že kdyby někdo na Královéhradecku potřeboval pomoc, ať se mu ozve. Vlastně můžeme být rádi, že neřekl, s čím by mohl pomoct. Petr Pavel nám stroze oznámil, že z povodní vyjdeme silnější. Kolář mu nic lepšího nenapsal. Ne, v demokracii nikdy přírodní pohroma žádné vládě nepřinese volební výhodu, a to ani tehdy, když nepodlehne pokušení nahrabat si na lidském neštěstí nějaké politické body. Pohroma je pohromou právě proto, že se stalo něco, na co nikdo nebyl připraven. Kdyby vše bylo připraveno, vlastně by to vůbec nikoho nezajímalo. Pohroma se vždycky zvládá špatně, vždycky se u ní improvizuje, vždycky se na někoho zapomene a pomoc se vždycky rozdistribuje nespravedlivě. Papaláši si za zvládnutí vždycky rozdají odměny a ti, kteří to celé odpracovali, tě musí stačit, že je hřeje u srdce láska k vlasti. Za posledních 30 let se nestalo, že by občané byli spokojeni s vládou, že nějakou katastrofickou situaci zvládla. Katastrofa je katastrofou právě proto, že se nezvládla. Teď to nebude jiné, ani být nemůže. Je ale třeba říct, že pětikoalice dělá všechno proto, aby jí lid nenáviděl ještě více, než je nutno. Teď se totiž ukazuje realita jejich vládnutí. Ukazuje se ten snědený krám, který vláda za 3 roky napáchala. Ukazuje se, co všechno nemáme, co všechno se zanedbalo, a k tomu vycházejí na povrch lidské povahy. Sociální sítě tomu dost pomáhají. Navíc podle mě už Fiala překročil svůj Rubikon a už je úplně jedno, co říká a co dělá. Lidi prostě štve, že jeho obličej jenom vidí. Je jedno, co jim řekne. Ale abychom mohli mít alespoň kousek naděje, vypadá to, že konec světa se odkládá. Prezident Biden dal za uši svému pejskovi, Kýru Starmerovi, takže Ukrajina prý prozatím do hlouby ruského území pomocí západních raket útočit nebude, i kdyby 30 Řeků a jeden agent Pávek moc nechtěli. Budeme mít čas, abychom to po velké vodě uklidili.